Poprvé od začátku války na Ukrajině poskytl ruský prezident rozhovor o západnímu novináři Takru Carlsonovi, kdysi moderátorovi americké televizní stanice Fox News blízké Donaldu Trumpovi, kterého, myslím, Carlsona, kterého někteří jeho kolegové žurnalisti moc neberou. Dnes spíš komentátora, dalo by se říci. A to nejenom kvůli tomuto rozhovoru ho neberou. Proč si Putin vybral právě jeho, když jiné odmítá? Co chtěl říct lidem na západě a co lidem v Rusku? A proč se na Ukrajině mění vrcholné vojny? Velení. V interviu ČT24 je komentátor Českého rozhlasu Plus Libor do Řádu. Libor, dobrý večer. Děkuji. dobrý večer vám i všem divákům 24. Tak, první rozhovor Vladimira Putina pro západních novináře, jak se vám líbil? No, Jestli tomu můžeme říct rozhovor, tedy vůbec. No. Já jsem dneska shodou okolností mluvil s jedním mladým, inteligentním mužem svým známým, který říkal, viděl jste to, já jsem říkal, no, já jsem musel, protože je to moje práce. A on říkal, já jsem poslouchal to kázání na začátku a po nějakých 18 minutách jsem to vypnul, protože to nešlo. Samozřejmě člověk byl v tom pokušení, ale potřeboval se dovědět, co všecko, co všecko teda tam bylo řečeno. Když to skončilo, tak jsem si říkal: Hrome, hrome, chlapče, ono by bývalo stačilo si to tak během pěti minut přečíst. Jo? Protože velice podstatná tam samozřejmě byla ta úvodní pasáž, to kázání, mm. o kterém ten Marek mluvil, mm. kde se opakovalo to, co slýcháme únavně dlouho. Proč to bylo tak důležité? Právě tohle, to, co slýcháme dlouho. Já bych řekl, když to tak vezmeme, takže samozřejmě tohleto kázání je zase jako obvykle hlavně pro domov, protože Putin a jeho nejbližší dobře vědí, že na západě zkrátka nemůžou takhle volně pábit podobně jako doma. Na druhé straně ovšem také dobře vědí, že se, teď jsme se o tom bavili, než jsme sem šli, i na západě se bohužel rozrůstá segment lidí, kteří na to pábení slyší a to je na tom hrozný, to je to, co mě opravdu upřímně děsí, protože člověk ani neví, jako jak se Evropa a konec konců svět, jak se z tohohle podivného stavu věcí vybabrá. To, hmm. že je tady stále větší skupina lidí, která prostě jejíž objednávkou je populista, autokrat a tak dále. A normální klasická demokracie přestává zajímat. Samozřejmě i ty klasičtí demokraté by se nad tím také měli zamyslet, proč to je, když se podíváte do našeho parlamentu, jak to nefunguje. I když tedy pravda, kvůli těm populistům, to je fakt ale co s tím udělat aby, aby ti tradiční demokratové vypadali jak bych to řekl vypadali, vypadali cíle vědoměji pohotověji a zdatněji než často v očích té velké části publika vypadají hmm. je, no otázka asi tohle je politika potom ale to ponechme politologům tuhleto tu otázku já se s dovolením vrátím k tomu uh, rozhovoru Karel co mluvil o tom že je vlastně jediný kdo měl zájem o tenhle rozhovor, okamžitě se ozvala CNN, BBC, že to není pravda, že samozřejmě taky stojí o rozhovor s Vladimírem Putinem, což ostatně Kreml potvrdil, že žádosti jsou, ale Putin vždycky říká ne. Proč v tomto případě řekl ano? Proč si vybral právě tak rád? No, tak to je vysvědčení pro kolegu Karlssona samozřejmě, protože Tohle přirozeně nebyla pravda, to mají ty velké světové televize svatou pravdu. E, novináři nejsou politici a i když politici je dnes Putin a jednání s ním přijme tabu, tak pro nás novináře to neplatí a kdyby se někdo k němu propracoval, tak se patrně doví to tež, co tak říká, to je jiná věc. No, ale přece jenom už se jak si počítají za to ty naše novinářské body, i když to vlastně ve skutečnosti není nic platné. Proč byl, tak říkajíc, připuštěn právě Carlson, No to je přece jasné. Člověk, který musel odejít i z Fox News, který je velkým příznivcem Donalda Trumpa, no tak je ideálním typem i pro e, Vladimíra Putina a dejme tomu jeho tiskového mluvčího Dmitrie Peskova, e, protože oni svorně říkali ještě před tím rozhovorem, nebo když to vešlo ve známost, ten rozhovor byl natočen ve středu a sám Olson ho pustil snad dneska brzy ráno na veřejnost. Nevím, jestli na sociálním sítě, to přesně nevím, ale to v tuhle chvíli to není důležité. Na sociálních sítích? Ano. Mm. E, ale je to zkrátka tak, že pro, pro tu Kremelskou stranu je to člověk, který o Rusku a u, u, o Putinovi referuje jinak, než je ten novinářský mainstream. To znamená, že jak. No, příznivě, samozřejmě. Hmm. No a, a, a právě je, proto se do toho rozhovoru dostal. prosím. A co je tím, co, co je tím cílem? jako Nějaké ovlivnění americké veřejnosti, aby nějakým způsobem se začala chovat, přemýšlet a na podzim patrně rozhodovat? Podzim není vůbec. to dané, vyloučeno, i když si nejsem jist po té, co jsem tohle vyslechl, že zrovna takhle to bude fungovat. To je jiná věc a nebudu se vracet tady k těm polopolitologickým kvám o tom, proč se ve světě takovýto političtí, nebo dejme tomu v úvozovkách političtí vůdcové chytají. Ale já si pořád myslím, že je to hlavně zpráva domů. A kromě toho, co tam bylo přímo řečeno, tak tam přece bylo i to, co řečeno nebylo. Nakonec expresí v tak oni pořád říkají, že o nás nemá nikdo na západě zájem a vydá taková hmm. moderátorská hvězda. To je přece velice hmm. důležité sdělení. Tohle dostane Rus jako informaci. Tohle dostane Rus jako informaci hmm. a to je důležité. Víte? Hmm. Hmm. No. Eh, tak ono se tam asi necílilo jenom na Rusi, jenom na Ameriku těch. Eh, zvláštních věcí, když to tak řeknu, tam bylo víc určité posouvání, překrucování historických reálí, které se zase dotýká střední Evropy a vlastně i nás. Od toho si podle vás Putin slibuje co? Já bych zase řekl, že prostě přece nás, nebo Poláky zejména, nebo Pobalťany, nebo Finy, kteří mají s ruským imperialismem své Mnoha set leté, často zkušenosti. Tady je to poněkud horší, tady je situace specifická, protože my jsme nikdy nebyli třeba svazovou republikou, a i když, i když, dejme tomu, normalizace byla děsná pro lidi našeho typu, tak se to prostě s tím bytím svazovou republikou opravdu nedá srovnat. Právě proto hmm. jsou i tady třeba. Lidé, jaksi určitá kategorie lidí, kteří jsou náchylní k tomu, aby vyslechli moskevskou propagandu, jsou náchylní třeba k tomu, aby začínali odmítat pomoc Ukrajině, za chvilku se k ní dostaneme, jsou náchylní k tomu, aby zkrátka a dobře chtěli konec této války za každou cenu. A to je, prosím, další taky ne zcela vyřčené poselství, ale vždyť my bychom je pro ten konec války byli, ačkoliv ne, byla tam jedna velmi důležitá věta, minimálně nebo dvě, tak jim přestaňte dodávat zbraně a ono to hned skončí. No samozřejmě, to by skončilo přirozeně tak, že by Ukrajina byla prostě do dvou měsíců zřejmě poražena, i když k Ukrajině se ještě dostaneme, ale to musím říct rovnou, přece když ta válka na konci února před necelými dvěma lety začínala, tak jsme si říkali, no jak to můžou ty Ukrajince dlouho vydržet? Týden, tři neděle? pět neděl a pak jsme najednou koukali jako blázni, čeho jsou ty chlapy schopni, jací jsou to vlastenci, jací jsou to vojáci ve srovnání s okupanty. Takže tohle všechno tam tehdy fungovalo. Právě proto se Ukrajina také té západní pomoci dočkala a právě proto jsme zatím tam, kde jsme. Hmm. A ještě... Jedno směřování k Americe. Vladimír Putin taky mluvil o možné výměně amerického novináře Gerškoviče za někoho vězněného na západě. Konkrétní jméno nepadlo, řada médií spekuluje o tom, že má jít o jakéhosi agenta ruského opera operativce Vadima Krasikovova, který v Berlíně zastřelil Gruzince čečenského původu. Kdo to je Krasikov? Tu, proč tu tak... by o něj byl takový zájem? Vy jste Putinem. to vyskl, hmm. e, jako, jako vrah v Německu si myslím, že by zajímavý nebyl, ale rusové patrně nejlépe vědí, proč by byli ochotni hmm. Gerškoviče vyměnit za takového člověka. A je velmi pravděpodobné, že kdyby, m, m, kdyby to byl kdokoliv jiný, jako dejme tomu... Objekt výměny nebo subjekt, nebo říkejme tomu, jak chceme. Já si myslím, že by to zase byl nejspíš právě cený reprezentant tajných služeb, protože. Případ Gerškovič je takový, že se o něm tvrdí, že to za posledních, já nevím, kolik desítek let nebylo. A je to opravdu zvláštní, že tento mladý kolega se ocitl v hledáčku těch, tedy služby FSB. Předpokládám, že tedy to, co je mu inkriminováno, může být i v jistém smyslu pravda. To je jiná věc, jo? Ale stejně z té ruské strany jsou to vždycky takové podivné no. Mm -hmm. Celkově, když se na to podíváte, na ten rozhovor, tak jak na vás působil? Bylo to vystoupení silného, nespochybnitelného lídra, který má svou zemi pod kontrolou, naprosto přesně ví, co dělá, co říká a proč to říká? A nebo to bylo vystoupení člověka, který není úplně v realitě a můžeme mít minimálně pochybnosti o tom, jak je to s tou jeho silou držení moci na hmm, své zemi. Tohle je velmi zajímavá otázka. Sám jsem o tom hodně přemýšlel a shodu okolností teďka eh, dělám revizi překladu eh, kolegy Filipa Šolta velká monografie právě o Putinovi a tam se popisuje, jaký byl Putin na počátku století, když přicházel do tohohle mocného úřadu, úřadu jednoho tenkrát snad ještě dvou, tří, čtyř nejmocnějších mužů světa. Dneska je to jinak. Proč to ale říkám? Protože se, podle Šolta minimálně, ale já bych se pod to podepsal všema deseti, jak se vlastně eh, eh, takové to racionální vnímání Putinovo světa eh, hodně pragmatické. Hodně dokonce neideologické, původně. Původně od roku, dejme tomu, 2000, když byl zvolen, do roku 2007, 2008, 2007, pronesl ten nechvalně známý projev na Mnichovské bezpečnostní konferenci. A v roce 2008. Rozpacovského se Tragédie. Ne, to taky, to taky dané, ale tady hlavně. To vlastně v té v tom Michově to byly první pohrůžky, jak to dopadne kdy Putin se přece nakonec domáhá málem toho, aby země, které už jsou v NATO, myslím tedy ty bývalé vazalské státy, aby z něj vystoupili nebo aby odzbrojili. No to je přece dnes naprosto nepředstavitelné. Jedná věc je, a v tomu vlastně Filip Šort dává zapravdu, že on dostal jisté sliby. Už od Gorbačova, potom od Jelcina, že tedy Rusko-Nové se nebude rozšiřovat východním směrem, aliance mm -hmm. se nebude rozšiřovat východním směrem, jenomže on sám vlastně, on sám vytrvale porušoval vlastně nějaké úmluvy, že on západ ohrožovat také nebude. A teď je samozřejmě pro lidského otázka, kdo pro koho je větší hrozba. Zda aliance pro Rusko, anebo Rusko pro alianci, Měli bychom to někdy brát i za tenhle konec, to tedy musím připustit, protože je to přinejmenším zajímavé Až ta knížka vyjde, každému ji doporučuju. Dobře se to čte, no, jenom varuju, že to má kyslý co což je dobře. Mimochodem, my jsme u toho, kdo kde má být nebo nemá být a co si o tom Rusko myslí. Vladimír Putin taky mluvil o tom, že nemá zájem o pobaltí, že nemá zájem o Polsko, tam, že nejsou žádné ruské zájmy. Co ty, jak ta slova máme vnímat, protože ta. Prvotní zkratka, ta se, ta se nabízí okamžitě. O Ukrajině to říkal taky. Ale ale to vás napadne hned jako první. Tak to, to straší to Polsko? Nebo jaký význam za, za těmi slovy ne. hledat? Jestli to není moc jakoby reakce, jak se říká, na první dobrou tohleto? tohleto Já říkám, si tohleto. myslím, Dane, že zatím opravdu může být taková nevyslovená snaha, tedy pokročit k nějakému jednání mezi Ruskem a Ukrajinou, potažmo tedy Evropou a Spojenými státy, protože Putin přece nemůže být tak bláhový, kdy, když, jak jste právě připomněl, dal stejný slib v případě Ukrajiny, to je jako Putinovi přece dnes, Nemůžete věřit. Já to říkám často, já už bych mu nevěřil ani dobrý den. Naštěstí ho patrně někdy v životě nepotkám. Ale takovýhle je to člověk a podle toho s ním musíme jednat. Musíme s ním neustále jednat jako s osobou krajně podezřelou. I v Rusku budou prezidentské volby, budou v březnu v tomto smyslu Vladimír Putin něco Rusům vyslal, tam jsme se tady bavili vlastně o tom významu, že s nimi americký novinář dělá rozhovor. Ještě něco se Rusové směrem ke kandidatoře a směrem k budoucímu prezidentství dozvěděli. Víte, já bych řekl, že my musíme pořád počítat s tím, že většina voličů bude jednoznačně za prezidentem Putinem, ať dělá, co chce. A on tedy, pokud promlouvá, tak promlouvá k ní, k této většině, například i v podobě války na Ukrajině, kterou označuje za obranu Ruska před Západem, který nastrčenou figurkou Ukrajinou útočí na své bytnost, celistvost a samostatnost Ruska. No to je přece blábol. Jenomže on ví, kdo ho poslouchá, no a tomu to samozřejmě říká, on ví, že to neříká ruským emigrantům, kteří před ním utekli do Evropy, do Ameriky, já nevím a kam, že to neříká ani kandidátům Borisa na to, protože to jsou lidé, kteří jsou, ale dnes jsou v naprosté menšině, většinu tvoří buď naprosto upřímní Putinovi voliči, a nebo při nejmenším další výseč obyvatelstva, která podobně, jako jsem to sám na vlastní kůži zažil v sovětské epoše, se jednoduše bojí a, a, a dobře ví, že když bude přikrčená, tak je to to nejlepší a nejistější, co může udělat. Když jste zmínil, Borise, na to je nějaká opravdová snaha o to být prezidentem. No, <laughs> to je hrozně důležitá věc, a tam je tam je zajímavé dané to, že vlastně opozice, taková ta okolo Navalnovská, dejme tomu, ho původně označovala za další politické hrádky Kremlu, podobně jako byla svého času Ksenie Subčáková. Ale potom se najednou ukázalo, když ten člověk, který se vyslovil proti proti válce na Ukrajině a označil Putinovu snahu prostě o tohle tažení za, za nemoudrý čin, už si přesně nepamatuju, jak to vyslovil, a, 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 doslova řekl, že Putin vede Rusko do katastrofy, no tak to přece nemůže být člověk, který je součástí nějakého kremelského projektu. Právě proto, právě proto ne, Naděždin nepochodil... Nevyšli ty podpisy. Nepochodil, ano, <laughs> ne, nepochodil klasickým způsobem, podobně jako ne, nepochodila Jekatěrina Duncevová před ním, o které nevěděl nikdo nic. Naděždin je přece jenom jiná věc, protože Naděždin je člověk, který se pohybuje v té ruské politice už 30 let, hmm. ale to si myslím, že prostě jak si varovalo a nastražilo tu opozici, on se velmi často pohyboval jako na pomezí mezi, mezi, mezi liberální částí politické scény a tou vládnoucí částí, kterou dnes už po století skoro jednoznačně reprezentuje hmm. Vladimír Putin. Tím byl podezřelý, ale Každopádně pro nás je to zpráva, že naděždin v žádném případě do voleb nepůjde. No a Vladimír Putin se bojí nějakých protivníků. Proč, když se to ví, že naprostá tak... většina prostě ho stejně volit bude? Tak to e, tady je obava, je, nebo proč e, tam někoho nechce? Zase tohle říkají ruští politologové, před každými volbami, že i když je jasné, že Putin vyhraje, tak aby získal třeba 63% hlasů, to je prosím málo. Takže teď dostala eh, krebelská prezidentská kancelář Spokin údajně tedy, já to tvrdit nemůžu, já jsem ho nikde neviděl, protože ten bude zřejmě jenom ústní, že musí dosáhnout minimálně 80% volební účasti, v té, při této účasti minimálně 80%, tedy 80 zisku pro Putina. A, a, a možná, že tohle bylo v osobě Borise Naděžďina ohroženo, i když neumím si představit, že by získal více než 3, 4, 5%, už by bylo moc. Potřebuje Putin před volbami nějaký výrazný úspěch na Ukrajině? A nebo je to, nebo je to jedno? Já, já bych řekl, že je to víceméně jedno, ale na druhé straně, když vidíme, co se děje tedy na frontě, protože o té, jak všichni víme, teď mluvíme docela málo, takže například u Avdívky, kde ruská vojska před pár dny dobila asi tři nebo čtyři vesnice, by se to dost hodilo, protože Avdívka, když se podíváte na mapu, tak je vlastně, ano, výborně, taky vidíme, že je vlastně kousek od... na... přímo na hranici s Doněckou lidovou republikou, takzvanou, na... a tedy jaksi na směru na Doněck. A zase, když už tu mapu vidíme, tak přece úkolem, který se zloženému nepodařilo splnit, bylo prorazit nejlépe k Azovskému moři, anebo právě někde v oblasti Doněcka, Mariupolu a tak dále. A to se nepodařilo. Hmm. To se jednoznačně no A není nepodazilo. už to tohle tedy ten úspěch, který by se mohl Putinovi nějakým způsobem hodit, protože na tohle se opravdu díváme nevím půl druhého roku. To je pravda. Já bych řekl, že ne, protože on hmm. není příliš hmatatelný. Tady je třeba, aby ten úspěch něco symbolizovalo a to by ta výjivka mohla být, i když, jak jste správně říkal, Dané, já myslím, že je to zbytečné a naopak, jak Ukrajinci, a tak si myslím, že i rozumní Rusové jasně vidí, že jsou to další jatky po Bachmutu, dejme tomu, že je to město stejně příšerně zničené a v podstatě srovnané se zemí a že ten jeho takticko-strategický význam se přeceňuje Podobně, jako to bylo v případě Bachmutu. Hmm. Jak si vlastně vysvětlujete tu armádní změnu na, na Ukrajině? Odchod, založeného příchod serského do té nejvyšší vo, vojenské velitelské? To je samozřejmě otázka. Já musím se přiznat, že jsem docela dlouho se držel a z, z částí ještě držím té teorie, že eh, prezident Zelenský je prostě herec má rád úspěch a najednou vyskočí procenta, kdy on má 62% obliby a e, generál Zalužný 8,80%. To je samozřejmě k vzteku. Tam se cílí na ty 80% všude. <laughs> a, no, to, je, to je jedna věc, ale já se musím přiznat, že teď, zejména v těch posledních dnech a poté, co k té výměně došlo, e, tak si myslím, že je to také tím, že jednoduše počíné třeba rozhovorem pro ekonomist z loňského podzima e, zalužného, kdy řekl válka je v patu, musíme spíše bránit a tak dále, tak tohle to všecko nevyhovuje a prostě marná sláva zalužný stál v čele ukrajinské armády už sedm měsíců před začátkem války v únoru 22, tedy od 21. roku a když Tenhle, respektive loňský rok, nedodal žádné výraznější vítězství, tak musel odejít. Hmm. Co přinese syrsky? Tam je to samozřejmě otázka. Četl jsem pěkný rozhovor jednoho kolegy, zapomněl jsem, omlouvám se jeho jméno, na seznamu s jedním ukrajinským novinářem, který byl jednoznačně zděšen, podobně jako je drtivá většina ukrajinského obyvatelstva, a řekl syrský. Je etnický Rus se sovětskými vojenskými školami, tvrdý velitel, který vojáka nelituje. Tak mě ale napadlo, že když přicházel do čela tehdy ještě Rudé armády generál, tehdejší posléze maršál Žukov, který tu válku vyhrál, tak to byl také tvrdý muž, který nelitoval vojáků. Nevím, jestli by se mohla Zelenského jak si psychologie a jeho úvahy ubírat tímhle směrem, ale tváří v tvář tomu, jak si eh, velmi problematickému průběhu války v loňské roce, to není vyloučeno. Libor Dvořák, komentátor Českého rozhlasu Plus v intervju ČT24. Pohled na východ od České republiky. Děkuji za něj, Libore. Na záč. Budu se těšit příště zase. Naschledanou.